Zdravím všechny rybáře a rybářky. Dneska tady máme speciálního hosta, Pepu Konopáska. Ahoj Pepo. Ahoj. Já jsem rád, že jsi k nám na prodejnu dal podívat. Co si nám dovezl ukázat? Tak já tady ta oblast vlastně Jižní Moravy je mi velmi blízká, tak sám tady mám maringotku kousek. A jsem moc rád, že tady vlastně vzniknul takový obchod v Uherském Hradišti, na který jsem docela i čekal, takže myslím si, že tady budu jezdit teďka častěji a je doplňovat sortiment, který úplně na těch prodejnách třeba vidět tolik není, co se týká hlavně plavačky a feedru. A možná to bude i začátek nějaký nový role tady, trošku pomoct tím a možná se dostaneme časem i k nějakému rybaření, kdybych chtěl ukázat těm rybářům, jak prostě to je docela jednoduchý a nebát se toho, aby vyzkoušeli třeba i neznámé věci. Dobře, já bych se chtěl zeptat, kdyby teďka rybáři chtěli jít aktuálně k vodě, co by si jim tak doporučil? Tak základ by byl, aby určitě už měli v lednu koupenou povolenku, řeknu asi tak, protože na některých těch organizacích to teďka v té době covidový není úplně jednoduchý. A myslím si, že postupem toho, co vlastně chtějí, když si budou chtít chytit vlastně tu svoji nějakou první letošní rybu, tak stačí to, když to začnou jednoduchou jakoby vycházku třeba s plavačkou, s boloňkou, s mačkou a už to říkám takový trošku odborný názvy, ale je to vlastně chytání obyčejný se splávkem, koupí si na rybářském obchodě červíky, nějaký krmení a nebojí se vyrazit k vodě. Když už jsme u toho krmení, co byste doporučil do té studenější vody? Tak, teď tady máme před sebou vyloženě kaprový krmení a myslím si, že to krmení teďka v lednu by mělo být vždycky založený na tom, že by mělo být spíš tmavší barvy. A když ten rybář mu opravdu nevadí a chce si zachytat, tak ať si i koupí i krmení třeba na bílou rybu. Když bude chtít vyloženě čekat na toho kapříka, může využít to kaprový krmení. Ještě bych se tě zeptal, jaký máš vztah vlastně tady k tomu okolí k té Moravě jako samotné? Já myslím, že je to tady super oblast prostě, jo? Že takováhle podobná oblast je vlastně mým rodišti na Pardubicku, kde prostě se to odvíjí od toho, že tam máte velikou řeku, což ta Morava tady je. Jsou tady krásné pískovny, jsou tady slepý ramena. Takže to zaměření i tady prostě je takový hodně podobný tomu Pardubicku, kde jsem byl zvyklý. Takže si myslím, že ty rybáři mají neskutečně na výběr. Ale celoroční chytání, prostě, který jinde nepřipadá v úvahu, tak tady prostě je. Můžou vyrazit prostě podjez a nadjez. Prostě ty úseky těch řek prostě jsou krásný. A hlavně pestrý i co se týká rybí obsádky. Jo? Neskutečně druhů ryb. Takže prostě není to o tom chytat prostě kapra dokola pořád, ale chytnou tady parmu, chytnou tady prostě porůstev krásnou, jsou tady krásný cejní, prostě v té Moravě se objevily karasy, na těch slepých ramenech je to plný plotic, velkých perlínů prostě, takže nechá se tady opravdu zachytat veškerý množství ryb. Teď už nám začíná trošku přituhovat, takže bychom se mohli podívat trošičku i na lov na dírky, co vlastně teďka hodně rybářů zajímá, je to takové aktuální téma. Ano, je to takový, že prostě teďka na to momentálně čekáme, trošku mrazy přijdou snad ještě a je to pořád u nás, i když ta dírkařina tady už před těma 15-20 rokama tak nějak začala, tak bych řekl, že to je taková prostě pořád je to základu. Když to můžu srovnat s tím, když loni jsem navštívil Kanadu, kde prostě to dírkaření je úplně na jiný pozici, kde prostě ty rybáři jsou neskutečně vybavení, ani ne co se týká jakoby rybářského proutku, jako tady v Čechách, že každý má proutek a vyrazí, ale tam co se týká i skútrů, prostě bivaků, vody, topení, prostě až neskutečný, kam ta rybařina zimní se tam dostala. A myslím si, že to je zase krásný odvětví, který každý může vyzkoušet. Tady v Čechách opravdu nenáročný, máme tady hodně i soukromých revírů, kde ty pstruzy se vysazují a stačí k tomu takový jednoduchý proutek se splávečkem, zas buď využít prostě živý červy nebo speciální těsto, který je třeba od Berkeley, se hodně používá a může se využít i kdo chce zase být trošku aktivnější a zavláčet si na těch duhákách, tak není absolutně problém a může vlastně využít jakýkoliv vláčecí nástrahy. Zmínili jsme tady duháky, co jiného se dá ještě vlastně na dírkách chytit? Je to zajímavý, ale zase opravdu i na těch dírkách se dají chytat úplně bez problémů, cejní berou úplně úžasně. A když byly dírky třeba v okolí zase těch jakoby teplejších lokalit, které tady v Čechách máme, jako na Pardubicku nebo kolem Prahy, tak tam bez problémů na dírkách brali i kapři. Já teďka už dlouhodobě bydlím v Poličce, tam je zajímavý, že ty kapři na dírkách neberou, ale cejní úplně bez problémů. Pepo, máme tady leden, studená voda, ryby nejsou příliš aktivní. Co bys teďka rybářům doporučil, aby si sebou určitě vzali k vodě? Na co nesmíme zapomnět? Tak určitě bych nesouhlasil s tím slovem aktivní.
moc se toho nebude možná pár lidem zdát, tak mimo kapru, který jsou prostě někde schovaný na nějakých úzkovnách zimních, tak ryby jsou aktivní. Hlavně se to se týká cejnů, plotic, na řekách ryb. Opravdu ta aktivita je neskutečná i v té zimě. Vyhledávají potravu, možná víc ještě než v létě. Prostě i tím, že prostě té přírodní potravy není tolik. Takže prostě ty ryby se dají chytat a myslím si, že to není ani tak náročný, jak se spousta lidí myslí, nebo jak se toho až na jednu stranu bojí. Jo? Takže řekl bych, že základ prostě i toho zimního chytání spočívá buď v nákupu prostě klasických masných červů, někdo tomu říká masňáky, já tomu říkám moje červy, většina už prodejen i po republice, vidíme, že tady teďka jsou k dostání v krásném stavu, prostě v lednu. Takže ty červy jsou, když někdo nesežene narychlo červíky, může si napařit rohlík, klasickou prostě starou věc, funguje to taky. A samozřejmě zase to o tom trošku rybářským myšlením, prostě najít si zajímavý ten revír, kde teďka ta ryba bere. Jsou to různý náhony, prostě takový i schovaný místa. Určitě ta ryba nikdy nestojí úplně přímo v tom proudu, ale zase jsou extrémy, kdy najednou třeba zase nadjezdí rovná voda, ty ryby tam jsou. Napomáhá tomu i taková jednoduchá věc, hodně tam, kde se krmějí kačeny v zimě, tak ty ryby určitě jsou aktivní a jsou tam, protože i nějaký ten kousek toho relíku tam zapadne a jsou tam. Takže myslím si, že to je to nejjednodušší a doporučoval bych hodně rybářům, ať se trošku vrátí prostě do těch starých časů a jdou si zachytat s tím splávečkem a se vším možným takovým jemnějším chytáním, protože možná by se divili a pak jim to trošku pomůže i v těch myšlenkách, možná i o těch kaprech. Tak když přejdeme k tomu vybavení, co si teda vzít sebou? Říkali jsme nezapomněli na ty červy. Já jsem tady rychle prolít obchod, vlastně kde jsme teďka momentálně v Horském Hradišti a myslím si, že ta výbava je celkem jednoduchá. Buď se skvídá takového jednoduchý prostě boloňkoji, která je o dílce 4-5 metrů. Ty pruty momentálně na trhu nejsou vůbec drahý, nebo aspoň mě to tak nepřijde. Ta cena tady je teďka 1790 za nádherný prut. Dají se pořídit samozřejmě i levnější, samozřejmě i dražší pruty. Tohle je taková střední pěkná třída. Jde o to, že ten prutek je prostě lehoučkej do ruky. Když ten člověk prostě i chce být trošku aktivní na té řece, chce si to projít, chce ten prut držet v ruce, jo, nechytat takovou tu položenou se splávkem vyloženě, ale být aktivní, mít prostě citlivý splávky, prostě jemný antenky, tak prostě je to všecko taková souhra, ale řekl bych jednoduchých věcí a napomáhá to k té velké aktivitě. To jsme u prutů, u plavačkových prutů, co třeba krmení? Tak krmení vždycky v té zimě bych doporučoval určitě tmavší. Jedno z krmení, které je výjimku a můžete ho použít celoročně od firmy Senzas Gross Gardens. Je to takový krmení, který opravdu se používá hodně na závodech. A řekl bych, že i pro toho rybáře, který si půjde zachytat, to nemusí být vůbec špatná varianta i v zimě. To krmení není nejlevnější, ale zase na druhou stranu ho nemusí použít tolik. Dá se krásně nastavit i třeba obyčejnou hlínou. Jo, buď jsou speciální hlíny, které se prodávají na prodejnách, ale nebát se prostě i takovou pěknou hlínu z krtince a to krmení prostě s tím nastavit. Je to z toho důvodu za prvý v té vodě, to udělá neskutečný kal, přiláká to ty ryby, ty tam cítí tu konzistenci prostě toho silnějšího krmení a ty ryby tam přijedou. A nebát se ty hlíny dát relativně dost na tu plavačku, na to zachytání, klidně i víc jak polovinu, i tři čtvrtě. A neskutečně to napomáhá tomu, aby ta ryba byla aktivní, zakalila se to dno, líp přijímá potravu, prostě krásně to bere. A ještě důležitá věc, který si všímám hodně, že bych řekl, že hodně lidí dělá chybu, že to krmení málo namočí. Mají ho hodně suchý a prostě nedostane se na to dno, takže nebát se, aby to bylo opravdu krásně vlhký, promíchat to s tou hlínou, může si s tím prohrát, přesít to, přehnat. Všechno je možný, jo? Takže záleží na těch lidech, jak chtějí. Když vlastně rybář dojde teďka spíš k řece, protože rybníky, jezera jsou zamrzlé, podle čeho se má orientovat, aby si vybral to správné místo? Tak typicky jsou takový ty, jak řekl bych, hlubší části té řeky, ale nemusí to být vždycky pravda. Jo? Jsou zase výjimky, kdy prostě ta ryba i vyjede do té mělčiny, zase to se týká třeba parem a tloušťů, tak to jsou ryby, které jsou aktivní i v zimě, i na těch mělčích částech. Ale jak už jsem říkal ze začátku, hodně ty ryby jsou v těch městech, bych řekl. Jo, daleko víc těch prostě aktivních ryb je ve městě, než kolikrát někde na samotě, kde by člověk čekal pravý opak, ale nebát se jít do toho města, i klidně do toho centra, kamkoliv, kde se opravdu zdrží ty kačeny, to je taková vábnička prostě, kde to místo je většinou sympatický a dobrý, sednout si někde bokem a určitě si tam člověk zachytá. Dobře, byli jsme u plavačkových prutů, ale co třeba feeder?
Feeder zase chytáme i teďka v zimě, prostě s klukama jezdíme na řeky a ty ryby zase berou, jo, prostě nechá se chytat i kolem 30 ryb třeba za 2 hodiny, není to vůbec problém, jak na Labi, tak na té Moravě, prostě nechá se chytat i na Bečvě, prostě jsou to vody, které jsou opravdu plný ryb a stačí málo, stačí si namíchat prostě půl kila, kilo krmení, trošku té hlíny přidat, nějakého červíka ideální. Nemusí to být žádný tvrdý pruty, většinou ty řeky teďka netečou tolik, jak někdy prostě při nějaký zvýšený vodě. A samozřejmě to i o tom použít prostě jemnější vlasce, menší háčky a člověk si opravdu parádně zachytá i v těchto měsících. Když jsme u těch háčků, vlascích, co by si doporučil? Řekněme divákům nějakou konkrétní velikost? Já myslím, že to nemusí být nějaký úplně extrém. Aspoň pro mě to teda není. Já myslím, že ty návazcový vlasce, když mám takový průměr 10-12 na ten háček, úplně ideální v té zimě, které by opravdu za stolik nebojou. Když má člověk ten jemnější proutek, tak vytáhne i relativně velkou rybu bez problémů. Jo? Těch záběrů je určitě víc a co se týká kmenových vlasců, tak prostě na tu plavačku nějakou 16, na feeder 18-20. A prostě říkám, myslím, že základ je úplně největší vyrazit v té vodě za těch podmínek a za toho počasí. To bylo krátké povídání zimním rybolovu s Pepou Konopáskem. Pepo, já ti moc děkuji, že jsi za náma stavil. Vlastně řekl divákům, co by tak jako si měli vzít na tu zimní chytačku a třeba se někdy potkáme. Jo, já se budu určitě těšit a myslím si, že ještě bude takový zajímavější, že to natočíme třeba u vody a bude to těm lidem ještě bližší. My vám děkujeme za pozornost a přejeme příjemné chvilky u vody.